Takže čau lidi, vítám vás tady u mého dalšího videjka. Dneska na hru Left 4 Dead, jak můžete vidět. A dáme si single, normál necháme, Death Troll, to nevím. A nějaký hřbitov, tuhle hru hraju teď asi po druhý. Jen jsem si to zkusil, takže dáme tenhle hřbitov, za koho budem hrát, tak asi za holku. Tohle asi, je to snad nastavený, takže snad nebudou lagy, mám všechno na max, teda jako na max rozlišení ne, ale kvalitu, takže snad textury budou přijatelný. Já se posedu. Jo, ne, ono to není tak strašné. A můžete se těšit, že budu dělat let's play na amnézii. No, myšku trošku bych ještě přilepšil. Kousíček. No. Vypadni. No, ještě bych to trošku tady stišil. Omlouvám se, ale ono to bude ještě dost slyšet, to se nebojte. No, takhle bych to nechal, když je neuslyšíte, tak to vůbec nevadí. Hej, tyžiž nečum a vypadni, no. Takže, tady ten asi nic. What the fuck, kde to jsme? No, to je jedno, den. Dobrý den. Jejda. Asi budeme jenom střílet. Ečkem. A nějaký pilulky. Bomba nějaká. Počkat. Můžu si ji vzít sebou? Ne, nemůžu. Ne, počkej, pojď sem. Dobře. Zkusíme ji po někom hodit třeba. Je, co to děláte? Já se svál slek. Čau. Naje se. Aha. No. Jeda. Já se vás vždycky leknu, vy jste takový nemotorný. Počkat. Dobrý den. Dobrý den. Paní, já vám neublížím. Ale vy byste mi určitě ublížila, takže pilulky, to jsou asi na životy, takže to asi si brát ještě nebude. Máme 89. What the fuck, já se salek. Tohle tady nechci. Prostřílíte, vy jste magoři, bacha. Jo, aha, já můžu procházet, jo. Tohle bych tady nechal. Tady máte na horší časy. Mám otevřený okno, takže mi fouká do prdele. Počkejte, no, nebo ne, to je jedno, to nechám. Dobře. Tabletky, jaký tabletky? Tablety, nebo asi nic. To jdem. Jdem dolů. Tak jo, jdem na to. Tamhle nějaký Spiderman, viděli jste, jak teď skočil z vagónu. Bacha, dědo. Prosím, pozorte. Ježiš, já je vždycky nevidím a vždycky si jich tak leknu a někam střelím a... No prosím. Oni mi vždycky tak krásně naběhnou, to já se přece nemůžu vzdorovat. Já můžu vyjít i nahoru, jo. Co tamhle vzadu? Tam taky někdo je. Taková nožička. Jej, dobrý den. Čeká, pravým dávám bomby. Já nic nevidím, pomoc. Jenom jsme teď asi někoho umlátili k smrti. Nějaká kadibutka, nebo... Nic tady není. U nás tady prdí motorkáři, takže snad to nebude slyšet. Ve videu. A já. Pojďte. Ultimate ammo. No jo, prosím tě. Takže přemýšlím, kam máme jít asi. No. Tamhle nahoru se půjdeme podívat. Aha. Slyším nějak, ty vole, takovou... What the fuck? Nástřílejte, já si tady schovám. Tak si to tam užijte. Já se jdu někam schovat. Že tady není nikdo. Počkat, já tam můžu hodit bombičku, že jo? Není tady nikdo? Není. Pistolka. Nějaký, já mám vlastně molotov, že jo, tak... Dobré. Snad tu nikdo není, ale... Neprojdeš dál! Dobře.
Kde byla ta bomba? Nebyla tady někde? Sakra. Že oni se tady zavřou a já chudák nevím. On dual? Nebo se mi zdá? On taky hoří, dobře. Tohle berem s sebou. Jen tak. Je, dobrý den, prodáte mi prosím tady jednu brokovnici. Aha, tak asi ne, tak já si ji vezmu. Asi automatka. Ano. Přebijem. Dobrým náboj. Super, jdeme na to. Tady hodím bomb. Ježiš, počkej, kam lezeš? To je můj vagón. Hajá! Připadá... What the fuck, tam skočil takový Superman. Pojď sem ty hajzle jeden. To je CSka. Ne, nechte mě. Pomoc. OK. No, zatím to nevypadá tak strašně. Šlev. Jak mluví vždycky. Ne, budu nějaký cigán tahá. Nech ho ty svině. To byl ten, ne? Taky CSka, jak tahá tím jazykem, ne? Nebo já nevím, co to. Tohle beru sebou, se mi to líbí. To tamhle to je zapadlý, takže tam radši chodit nebudu, to je určitě nějaká past. Jen tady. Tady to vypadá v klidu. Cestička, žádný zombík. To půjde asi hladce. Tady jeden nějaký. Já jsem si to položil. Tady. Pojďte, tady nikdo není, tak jdem. Ne, what the fuck? Dobré. Ježiš, já jsem se chtěla jak bábo blbá, ty vole. Pomoc, nechte mě. Dobré. Hahaha. Tady brečí někdo. Ne, to je taky z CSK, na to si musím vzít pilulku, když jí tady je tolik. Ještě jedna, pilulky nikdy neuškoděj, aha, už nemůžu. Ty vole, já se selek, ty vole! Ježiši Kriste, hej, ne. Já se selek. Ježiši, vypadněte. Ježiši Kriste, já jsem se to, ale fakt teď pomoct, ne. Tak mi pomozte, idioti, a nečumte tam. What the fuck? No, tady máte molotov, dejte si, kde jste? What the fuck? Jenom mě tahá, nějaký salám. To ti pomozte! Hajzle! Tumáč! Pomoc! Já se jdu schovat. A dám si pilulku, protože je dobrá a doplním mi životy. Nebo na tam furt brečí, tyjo. Já se bojím, mám strach. Dík. Počkej, nebyla tady někde bomba? Se mi asi zdal. Já si ho asi vyhodil. OK. Ježíš, ona brečí. Tyhle tlusťok tamhle běží, počkej. Dobrý. Není ti nic. Zlá cigánka, fuj, honem, prostředím ti kundu, honem. Pomoc, fuj. Ty vole. No dělej, dětko, oživuj mě, no. Dělej. Kde jsme to skončili? Už vím. Tady. To by doufám mohlo stačit. Jdeme dál. Tady jich je taky nějak hodně. Nikam nepolezeš. Utečem do baráku, honem. Honem, do baráčku, dobrý. Se mi něco zdálo, že se tam pohlo, no, to je jedno. Dobrý den, pane, vy žijete? Dobré, nežije. Amo. Berem. To se hodí. Co tady? Slyšel jsem nějakýho. Tak to bude asi zombík. Tady nikdo není, jinak se leknu a asi se případně poseru. Ježíš, já jdu kadit, zavřete, neruš mě, jdu kakat, ne asi. Takže vy zabijete a já jdu zatím kakat. Ty idiote, vypadni! Ježiš, to je debil, no, tak si
Si to tam užijte, já zatím kakám. Potřebuji se vytřít, nemáte tady někde papír? Prosím. Nemají ani papír, tak půjdu po stranu prdeli. Já se vytřu košem a dobré, můžeme jít, už jsme se vykadili. Hej, oni jsou nějaký posraný, ne? Taky, já jsem si asi tu prdel otřel ně. Co je? Teď nikdo není, tak co děláte? Tady je krásně. Venkovní chaloupka. What the fuck? Já, ty buzerante. Já se olek. Už mi salám zvěk. Tak jo. Ježiš, to je ten, jak má tu držku. Já jsem se na něj měl podívat pořádně. Fuj. Zase co? Já chci dovnitř, pacha. Co debilové, tak oni v tom stojí, ty vole, a kašlou tam. Ale benzínky. Tady můžu dát, ne? Ne? Tady máš. Upadni. To fakt jsem tady buglej. Co tady jako mám dělat? Mám být asi dál, ne? Nebo... Jdem dál? A já to mám asi projít barákem. Ježiš, ty idiote, myslíš mi zavírat? Kde seš, ty buzerante? Buzerante, zavři před ksichtem. Co kdybych si tam napal a rozbil si frňák, vole. Ty debil jeden, já beru auto na shledanou. Jeď! Jeďte! What the fuck? Jeďte. Počkej. Jeď. Asi to nejde, není benzín, tak jdem pryč. Jdem pěšky. Naseda tam nejdu. Jo, vy furt tady vujete. Vždycky. Nějaká kadibouda. A někdo tady... Nevracím se náhodou, tady jsem byl, že jo. Co to bylo za špekáčka? Ale do rici. Nic nevidím, to je jedno. Co je? Nic nevidím. Nic nevidím. A vůbec nevím ani kam mám jít. Mám si ammo a půjdem. Zkusíme to projít tady tudy. Sanitka, tady jsme myslím nebyli. Tu máte hajzlové. Tablety. Bereme. Takže radši to bereme sebou. Že ty zvuky, co tady jsou, nejsou moc pěkné. Ty vole, tady je hřbitov dělat. Co to je? Umřelo to, no moc. Ty vole, co to bylo? To byl nějaký zmutovaný kobliháč. Nemáš jíst tolik koblihy, já jsem ti to říkal. Fuj. Tím se kobliha má asi živil. Hřbitov pro zombíky, co jinýho než domovem. Otevřem, žádný zombík. No tak sláva. Benzínky tady jsou. Tamhle je kostel, to nebude hezký. Fujky. Kam si myslíš, že jdeš? Vždycky ty efekty se mi líbí, když se sejmete, tak... Nebo jak utíkají, to je taky nádhera, tyjo. Bla, něco. No co s tím? Tam někdo je, ne? Nějaký salám, otevři, dělej. Ne. Proč tady je zvon? Otevři! Proč zvoní zvon? Ty vole, tlusťok tam běžel, hej, já ho viděl, hajzla. Ty vole, ne, zpátky. Ne, ty, proč sem jdete, nejste zván? Víte co, tak já budu hrát na klavír a vy budete to, jo, bubnovat něco. Ne, pomoc! Ale ne na moji hlavu. Dobrý den. Ne! Pomoc! Za bráno, za stranou. Oni jsou všude, ty vole. Blbej.
zvon, nebo hodiny, nebo já nevím, co to vůbec je. Naschledanou. Dnesky si obejdem. To seš nejc. Zkusíme nějaký kalach. Problém. Pojďte. Salámek. Ne! Ano, kde máme ten molotov? Fuj, vypadněte! A jdeme si hezky obejít. Pojďte sem. Já, tak schořte a dělejte. Bez lavičky, tak to mám nejradši. Musíme snajperu. Kolečkem. Je, on nám otevřel, tak to posral, ale že s nám to. Tady nikdo není. Zavři. Dali jsme kolečko, super. Máme nejvíc defense. No dobré, takže tohle by bylo všecko tady k tomu krátkému, no, takovému střednímu partíku, takže já se sama loučím, dejte když tak palec nahoru, jestli se vám tohle video líbilo a odběr, tak zatím čau.